Česku, jsme tady tří. Soused svítí a jdeme. Právě jako kód? Zvedni to, vole. To, ještě. Tuto zvedni, tam to ne. No, dobrý. Když jsme přišli do parku, já jsem tady po půl roce. Mám tady skate, Speed of Mind. A tu desku jsem se vyměnil asi před měsícem, takže to jdu zkusit, jak to jezdí a takže dám aspoň kino. Dává, dává. A co dává? No, počasí dává dneska mi zabrat, že? No, ty vole, čistý počasí, vole. Tak Niku, já jdu teda kino, jo, teda, jako další trik, ale nebudu se rozjíždět. Ale budu se rozjíždět kámo na tom, skateu úplně tomu mýho starým asem. No ale mě já to nemám stavu, že mi slovy, jo. Jsem mega nezvyklý na tom. Na to, kámo, nebudu dělat. Co to nebudu dělat? Já to jinak neumím, no. Ty králo, to není víc. Chod ještě jednou, do třetí se všeho dobře. Tak zapomněl. Dínčkovo. Oh shit. A už se teplí, už se otepluje. To je dobrý počas, takže budeme točit možná víc. Ty výzku, čekejte videa. Prdě! Hello. Parku je další den. Jsme tu v krátkých rukách, protože vedro jak svině a je to úplně libohučký. Slunce svítí, už docela zapadá, ale skrytujeme. Odkaz na video v popisku. Něco dej, vole.
A je to. Deska k narozeninám, ty vole. Prdele za. Ukaži, jak vypadá. Tady je slepená, tady už je to roztrhný znova. Dobrý no. Co new, jak si já. To prdele. To chce nový no. Ty krávo, jak to udělal? Cože, Riko, asi jak to udělal, ty vole. Jo, lidi, se pěj, se pěj. Čo, lidi? Kamo, nevím. A dneska není komentátor Tomáš, ale Nikolas to máš. To je Nikolas. Komentátor tady Tomáš, Tomáš Záruba sídl zase, jo. Záruba. No, pak stutím, jestli tam lipo, tak jsem frajer na bazu. No, a teď jo. Bez tak se na tom jezdí, jako jemu líp jak na svý, vole, a přesto mu dává. Debilku. Teď jsi přesně dal 3-6, veď, já jsem ani rozjížděl. Já jsem ani jako začínal, tak já se jako jenom 3-6 vytřel. To bylo 5-4. Ty vole, to mohlo jít. To by kurva šlo. Okay. Kdybych měl svůj zkus za 3-6. Ten kluk snídal vtipnou kaši, vole. Ty vole. Nepřipálek, ty vole. Bára do Lipanou, co chceš tam? Tak to jsem jí snídal asi já, vole. Fakt. Tě, pako. Ty a trik, prosím. Na porodě. A jsme doma. Ne, to se nezaslouží potle, vole. Ta skuta. Ta rozhodně. Říkám, když mám řídka, vole. Ten poměr, ty krása, no to. Já mu nechci to pek křivý. Ložku. No to poslouchej. Jak s... Kámo, máš nějak jacked out, vole, ten to má takhle, vole. Kámo, mě to mrovně, vole. No, ty debíle, ty debíle. A on má ty, on má tady ten offset, vole. Já to vidím. No, to máš křivé, to máš rovně, no. To má jak babetu, že jo, ty křídka, vole. Taky ty starý kolák, to bude takhle, kámo. Dej tam kámo, dej tam nějaký video, jak to bude to bába. Na tom kole a dělá cing, cing. To má ty řízka takhle, kámo. U toho sedí jak u toho vozíku, kámo, jak se pošoupává, ne? Ne, asi. No. Tak když to někdy veme pěč, vole, naložíme na to ty řízka. Co je to stačí do... Dokladu to. Dej tomu sedačku, ale to, jako to s těma bružinama vzadu, ty vole. Ještě košík na nákup, ty vole, myslím, že máš dobrý kolo. Koží, ještě je blatý. Ještě fitness, ty ještě tyhle, ty si prodáš, ale to jsou naše dobré, jo. Ocelový blatníky a pohoda. Koukal na Airvilly Instagram, zavináč Airvilly, vole. By šlo, jakoby, by šlo. Kurva, dobrý záběr. Víte co? Red Bull dává křídla, se říká teda, jo? Mně teda křídla nedodává, vole. Víte, co mi dodává Red Bull? Mně dodává úplně, vole, takovou jako chtivost dát Nikolasovi pěstí, ale takhle moc, ty vole. Takhle moc, ty vole. Borca, ty vole, slohový pičo útvar.